já bych vás co nejsrdečněji přivítal opět v blízkosti Šardic na katastrálním území obce Hovorany. Chtěla bych vás také přivítat na akci Do lesa s lesníkem. Jmenuji se Stáňa Šejblová, přijela jsem z nadace Dřevo pro život. V tomto roce jsme přemýšleli, co budeme s dětmi dělat v rámci kreativní dílny. Samozřejmě chceme prezentovat to, co se z lesa odváží, co lidem slouží a co jim dělá samozřejmě také radost a potěšení. A proto jsme se rozhodli, že budeme s dětmi vyrábět srdíčka. Ze zvukovanské školy jsou na téhle akci poprvé a ze zkušeností, jelikož jsem měla své zaměstnání, mohu říci, že na ně tady tahle akce působí velice pozitivně a určitě při srovnání s ostatními školami jsou tady tyhle děti ještě nedotčené. Tady tu věkovou skupinu, myslím si, že výběr je úplně nejvhodnější, protože děti se podívají do lesa rádi, ještě jim to něco dá, ještě si můžou něco zapamatovat. No a teď tady budou sázet stromky a na to se rozhodně těší moc, protože kromě hlavy zapojí i ruce. Vlastně ve škole jenom teorie a je důležité, aby si to propojili s tou praxí. A možná je lepší, aby to nejdříve zažili v praxi a potom nám vlastně ve škole se na to daleko lépe navazuje. Ráda bych poděkovala nadaci Dřevo pro život za povedenou akci Do lesa s lesníkem, kterou jsme si s dětmi z základní školy v Hovoranech velice užili. Práce lesníků obnáší těžbu dřeva, sázení stromů, měření stromů, starat o ty rostliny a třeba je kontroluje i tu přírodu, jestli nějaký ten strom je nějak nemocný a takto. Tak jak řekla Emma, stará se o ty rostliny, hlavně o dřeviny a umí s nimi zacházet.